Ahoj. Dvakrát a dost. Už nikdy více pro radost. Ano, ano, tady na tom pódiu to začalo a tady to také končí. Není to konec? Doufáš, že ne? Že mě čekají světlé zítřky? Dvakrát a dost. Zde začíná ten most, na který lezu. Dvakrát a dost, zde začíná ten most a pod tím mostem dvojce jezů. Dvojce jezů, jeden plytký. Holky se tam sluní, chladí je hladina, hladina je chladí. Lidé na mostu už nejsou mladí. Neleží tam s nimi. Už mají svoje splíny, mají svoje vlastní starosti. A kolem nich je ticho. Ti lidé jsou tam sami a je jich jeden. Jsem to já. Z těch dívek už mě žádná nepozná. Už mě žádná nepoznává, už mi ani nezamává a nereaguje na mé mávání. Na mé mávání varovné. Spletli si to. Ten divný pán na nás mává, nedívej se tam. Ten divný pán na nás mává. Ale já mávám varovně, vždyť zpoza jezu. Ne už z dálky, ale zblízka. Blíží se loď. Blíží se loď a ona k jezu pluje. Není malá, nejde o vodáky jako loni. Holky, kurva! Parník! Holky, vstaňte! Bronzu bylo dost! Zvedněte svá lítka. Vždyť voda je plytká. Utíkejte, utíkejte! Nemusíte plavat! Neslyší mne. Najevo mi dává každá z nich. Ať se dívám jinam. Tam, kde je jich, kde končí onen most. Ony se sluní, leží tam v té tůni tekuté, v té jejich tůni tekuté, která se zbarví krví. Já budu jeden sám, budu prvý, kdo to uvidí. Uvidím smrt mnoha mladých dívek, které se slunily, které se smály, které mi nezamávaly, které mě neposlechly. Protože si mysleli, že mne poslouchat nemají. Dech se vám přitom netají, není vám to nepříjemné? Ne. Ale mně ano, protože jsem tu sám, nebudu si o tom mít ani s kým povídat, leda, že by dneska vyhrál Jílek nebo Bláhovec. Prosím vás, rozhočí, ať nakonec dopadne to tak, že můžeme jít přes most dva. Třeba když dvojce zamává, je to potom hnedka jiné. Dívka řekne, podívej se, jeden kulhá, druhý jiné. Tyhle kluci, ty nás nebalí, ty jsou nějaký divný, jeden rychlý, druhý pomalý. Ohlídněte se, vy píči! Ta dvojce na mostě v ústretí jim křičí, varovné signály rukou mávají. Ne, ani potom ne. A i kdyby zvítězil Jílek, ne. Ať je nás tam třeba, ať je dneska oným cílem, že vyhrajeme všichni, ať všichni jdou přes ten most, ať mávají, nebude to dost. Chlapci a dívky, huby plné veršů, ty nikoho nezajímají. Hlavně ne ty, co se sluní na jezu. Ten jez druhý, který je pod mostem, ten jez, který jejich mrtvá těla splaví a bude je v tom bubnu mlít a jejich duše nad tím bubnem o tom budou snít, že kdyby verše četli celý život, kdyby veršů přívod do jejich žil se pravidelně vléval,